Nazdar lidi, to barevnější jsem já, samec. My name is Amánek. Schválně mluvím trochu hlubším hlasem kvůli televizi. A mě říkají Inko. V podstatě jsme chtěli říct, on to chce, že bychom tady v kleci uvítali nějakou mládež. Až uděláš hnízdo. Ostrá holka, že jo? Tak nebude hnízdo, nebude, nic nebude. Hnízdo už vidím, jen nevím, jak to přenesu přes ty mříže do háje, teda do klece. Hele, nějaký člověk ti s tím chce pomoct. Úplně čumím, jak mají ty lidi pochopení pro náš partnerský vztah. Já nepochopení, každou neděli si smaží vajíčka. Tyjo. Obliny tam dávají úplně zbytečně. V tom já snášet nebudu. Ach jo, zase nebudeš usnášenlivá. Si přece nezadru třísku do pozadí kvůli tvému popředí. Hele, poletuj, ať to nevypadá, že jsme domestikovaní. Jak to tady tak kolauduju, musím říct dobrý, fakt dost dobrý. A sociální zázemí? Úplně všude kolem. Ještě utáhnout a můžeme. Co? Stěhovat. Hobliny, samé hobliny. Počkat, to se trošku přežvíká. Jsem králík nebo co? No, malinko proskoumám tu budku. Au, do prdele. Já to říkala, že se mi to zadře do zadečku. Ty, Katko, a kdy budeme mít ty španělské ptáčky? Sem, když snesu vajíčko, tak se narodí dřevorubec. Kurňa, kde zas je ten Aman? Co? Je tu po mně zháňka? Ano, Jinečko, ano. Pěkně si to prohlížej, já už letím. Au! Tahni, hade. Říkám, že je to samá tříska. Musíš z lesa nanosit to kokosové vlákno. Jinak ti do toho hnízda nejdu. Pokusím se z těch hoblin udělat to kokosové vlákno. A já ti říkám, abys toho okamžitě nechal. Zbušil ten kokos, jinak budu na dosmrti frigidní. To se tady jako vůl. Ale je to bejvadné, fakt bejvadné. Já být samička, tak jsem jdu hned. Love me tender, love me sweet, never let me go. Ježišmarja, on se snad. You have made my life complete. Máš tu furt ty hobliny. And I love you so. Love me tender, love me true. All my dreams fulfill. For my darling, I love you. And I always will. Nerušit, prosím. Sedím Amánkovi na vejcích. Dobrý den. Máme celkem 7 vajec. Jedno je prázdné, takže celkem... to nespočítám.
Co tu točíš? Co točíš? Máš akreditaci? Hele, já ti to povím, nemusíš sem strkat tu kameru. Máme celkem mnoho potomků, 3 jsou tmavší a 3 jsou světlejší, čemuž moc nerozumím, když otec je tady v kleci jistý, že ano? A teď se podívej, od malička už si na mě otvírají zobáky. Celá mamka, to bude těžká výchova. Hned jak se naučí lítat, půjdou z klece. Katko, dneska to moc netoč. Čekáme sociálku, tak výjimečně krmíme. Já krmím furt a špatně se mě mluví, když mám plné volátko. Tak, mám taky plné volátko. Není nám ukradli děcka! Pomoc! Inečko! Ne! A teď, když už jsme sami... Ne! A máme vyčistěné hnídečku, sakra... Ne! Počkej, až vyrostu! Já tě za to trápení klovnu do oka! Povídám, to jsou lidi. Já úplně blbej, po tobě. Sleduj, dívá se do hnízda, jestli už jsou dostatečně vypasení. Bože, a já už umím pracovat s křídly. Hele, Katko, když už to fotíš, vyfoť mě tady s dcerkou, ať mám něco na památku. Ne, já nejsem přepeřená. My chceme lítat. Sakra, já už málem letěl. Dneska krmíš bílý nebo zelený? Říkali jsme, že dneska bílé krmím já. Pardon, já jsem takový asociál. A přitom mě zelená nějak nevadí. To bych se ty prosila. Zelený. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Z růžek vítek nám rád.
kvet ráz, raduj pás, ti potatý král.